Nová reakce na výsledky je tady. Děkuji za support na tomhle tom kanále. Nezapomeňte tady samozřejmě hodit odběr se zvonečkem, pokud ho tady ještě nemáte. No a taky mě odebírejte na mém Hero Hero, kde všechny tady ty videa vycházejí o několik dní dřív, takže jsou aktuálnější. A zároveň tam najdeš i další videa, které tam vycházejí exkluzivně a na YouTube je vůbec nenajdeš. Takže určitě odebírej moje Hero Hero, kde zároveň získáš i přístup k exkluzivnímu Discordu. Mrkni dolů do popisku, kde máš vypsaný všechny výhody a zároveň odkaz. No a my už jdeme na dnešní reakci na výsledky. 15. září v pátek začínali top soutěže po repre pauze, no a vrátil se hnedka Bayern, Mnichov a Paříž, takže na oba dva tady ty kluby mrkneme. Oba dva ztratili, Bayern nakonec pouze remizoval s Leverkusenem, který odehrál velmi dobrý zápas a Grimaldo se stal hráčem zápasu, v závěru srovnával, tuším, že to byl Palacios nebo někdo, je to tak, Palacios z lavičky, který dal právě penaltu asi v 94. minutě, tady to, myslím si, že budeme mít, je to tak, 94. na 2-2. No a jinak Bayern se prosadil taktéž, byl to Harry Kane a Goretzka, nastoupili v docela zajímavý sestavě, Laimer na pravém beku, nevím, jestli tam nějak alternovali, nebo jak to vůbec Bayern hraje, upřímně řečeno jsem je fakt hodně dlouho neviděl hrát, v bráně teda Ulreich, no a nakonec výsledek 2-2, což není úplně ideální, kámo, pro Bayern, který opět teda ztratil, no a naopak Leverkusen samozřejmě dobrý výkon, ale nehrál bohužel ani jeden z Čechů. Respektive Adam Hložek nastoupil, ale jenom na pár vteřin. Šik je stále zraněný a Kovář na lavičce stále se nedostal přes Hradeckýho do základní sestavy. Na Leverkusen je první v Bundeslize, což je docela extrém, kámo, a právě i po zápase s Bayernem to dokázali uhrát. Za mě Leverkusen na to sklidně může hrát o titul, ten tým je výborný a na Xabiho Alonza jde chvála ze všech stran zcela po právu. Takže zajímavý výsledek zpátku, stejně tak jako Paříž, která prohrála 2-3 s Nice. Myslím si, že ten mis Dembeleho, když šel sám na bránu a napal to asi 40 metrů vedle brány, jste viděli všichni na sociálních sítích, jestli nějak se ho najděte, ten stojí za to, absolutně neuvěřitelný, co tam předvedl tady ten Dembele, ty vole blbec, kámo, je neuvěřitelný týpek, kámo, prostě neuvěřitelný, podívejte se na to sami a Dembele, myslím si, že má 7 zápasů za Paříž nebo 6, myslím si, ne, to není za Paříž, tam jsou ještě 2 za repre, každopádně od té doby, co přestoupil z Barcelony, jak vyhrál 6 nebo 7 zápasů a má v nich 0+0, takže gratulujeme k tomhle přestupu, který zatím vyšel, ale to je Dembele klasický, kámo, on v Barceloně už, vy co fandíte Barceloně a vy co sledujete Barcelonu, jak to víte, že byl v Barceloně vždycky hrál nekonzistentně, vždycky prostě pořád, vždycky měl prostě třeba 4-5 zápasů, kde neudělal vůbec nic, hrál tragicky a pak měl třeba 2 velmi, velmi dobrý zápasy, když si říkal, kámo, to je nejlepší křídlo na světě, ty vole, přišlo zase dalších 5 zápasů, kde hrál úplně tragicky, pak se zranil na půl roku a tím zhruba končila jeho sezóna, takže takhle to vypadalo u Dembeleho, myslím si, že to nebude nic jiného ani v Paříži. Mbappé jinak dobrý výkon, 2 góly, opět se můžeme bavit o tom, že Mbappé prostě jednoduše totálně zavřel svou kariéru tím, jak dlouho je v Paříži, ve chvíli, kdy bude přestupovat pryč, tak už mu bude minimálně 25, což jako furt bude mladý, ale na druhou stranu, kámo, mohl celou tady tuhle část kariéry strávit v nějakým jiným týmu, v nějakém top týmu, ať už třeba v Realu nebo i v Premier League, myslím si, že v obojí by bylo výrazně lepší a jeho legacy by tím byla vnímaná mnohem líp. Každopádně, tak jako tak Mbappé opět ukazuje, že prostě jednoduše je absolutní tahoun toho týmu, ale nestačilo to, Nice vyhráli 3-2, Mofi dal 2+1, kámo, Dante na stoperu, bratře, no už vidím toho Danteho, jak bráním Mbappého, tyhle, tak to byl nejčí úlet, jejich sprinterský souboj, Randall Kolo Muani dal asistenci z lavičky, Barcola nastoupil na pár minut, Ugarte šel tentokrát z lavičky a koukám, že Paříž hrála docela ofenzivní tu zálohu, kámo, Soler, Vitinha, Zaire, Emery, no jako kámo, ten Ugarte tam možná trošku chyběl, těžko říct, 4-3-3 klasika, Hernandez na levém beku, Škriňar, Pereira, ty vole, Marquinhos se zranil, nebo co mu je, ty vole, ani nevím, upřímně řečeno, a Kimpembe zraněný, Marquinhos na lavičce, what? OK, tak to je zajímavý, že pár takhle to teda dopadlo, no a Paříž ztrácí body, jako upřímně řečeno, nedivil bych se, kdyby vypadli z tabulky Ligy mistrů, z základní skupiny Ligy mistrů, to už jsme se bavili, a nedivil bych se ani, kdyby měli problémy vyhrát i tu ligu, protože opravdu ten klub momentálně není v dobrém stavu. Kdo je v trošku lepším stavu, to je Liverpool, který opět porazil Wolves, tentokrát 3-1, no a dokázali to i přesto, že prohrávali od 7. minuty, pak dal gol Hakpo, no a Salah si připsal 2 asistence, obě dvě velmi hezký a dobrá práce od Mohameda Salaha, kterýho se často snáší kritika, že nepřihrává, že soluje, ale tentokrát ukázal, že umí i velmi dobře asistovat svým spoluhráčům. Hakpo se konečně prosadil, no a právě Salah, teda man of the match, samozřejmě po
Dvou asistencích, gol dal i Robertson a Liverpool může být spokojený, protože zápasy s Wolves nejsou nikdy jednoduchý. No a tentokrát stačilo Liverpoolu ten jejich výkon na to, aby získali 3 body. Na druhou stranu ten gol Wolves byl docela bizarní, já jsem tam viděl, to byl zrovna v Anglii, když jsme se tam na to dívali na televizce a tyhle ta obrana Liverpoolu teda v tu chvíli zahrála fakt špatně, ale jsem to podle mě měl mít tady tohleto, takže zajímavý gol, který tam padnul. Jinak na stoperu odehrál 83 minut Jarrell Kvancach, 20-letý stoper, o kterém jsem vůbec nevěděl, fanoušci Liverpoolu, klidně mi o něm něco napište, zajímavý týpek a očividně nehrál úplně špatně podle match ratingu. Joe Gomez na pravém backu, to je absolutní skandál za mě. Jinak nahoru šel pak i dokonce Ryan Gravenberg, takže i ten si odbil nějaký ty minutky na tomhle zápase. Luis Diaz tam šel a Liverpool tím pádem teda bere v tuhle tu chvíli 3 body z zápasu z Wolves. Stejně tak 3 body bere Aston Villa, která vyhrála taktéž 3-1. Prosadil se Bailey, Luis a Duran. Z toho 2 góly padly v 90 plus 8, 90 plus 11. A Duran dal v 87. Takže do 87. minuty to bylo 1-0 pro Crystal Palace. Pak to bylo 3-1. Je to docela bizarní. Každopádně dobrá práce Aston Villa, tam byl i nějaký zrušený gol Diabyho, myslím, v průběhu toho zápasu, tady to máme, ano. Goal ruled out offside. Moussa Diaby, což je škoda, protože Diabyho já mám ve fantazii, ale to znamená teda asistenci aspoň, což je solidní. No a Aston Villa si připisuje další 3 velmi, velmi důležitý body v téhle sezóně Premier League, se to bude lámat o pár bodíčků, takže každý bod se extrémně hodí. Fulham porazil Luton, ale jenom 1-0, man of the match Rím, kam hrál Willian, no a gol dával až Vinicius z lavičky, Luton opět bohužel nic moc zásadního očividně nepředvedl a 22% držení míče je teda absolutně brutální, měli větší XG kluci z Lutonu, ale nestačilo jim to na první body, takže stále mají 0 bodů. United dostal 3 od Brightonu, všechny 3 góly velmi, velmi hezký za mě. Onana dostal už 10 gólů v Premier League, kámo. Aspoň myslím, možná 12 actually, ani nevím, ty vole, to radši to ani nechci vědět, je to brutální, brutální číslo. No a Brighton ukázal, že takhle se hraje fotbal, kámo. Brighton absolutně na jiném levelu v tom zápase než Manchester United a tohle byl zase prostě totální, to jako, ono to výsledkem nevypadá, ale tohle byl debakl, kámo, tohle byl reálně, prostě to byla demolice. Totální outclass od Roberta de Zerbiho, který prostě a jednoduše ukazuje, že je to muž na správném místě a že je to totálně trenér stvořený pro Brighton, kde z těch hráčů, který jsou v úzovkách průměrný, nebo nevypadá to jako nějaký superhvězdy, tak on dělá absolutně neuvěřitelný fotbalisty. Tarek Lamptey, 2 asistence, man of the match, Gross dal zase gol, kámo, Danny Welbeck se prostil proti svýmu bývalému klubu a ty prostě jsi schopnej s hráčem jako je Lallana, Dahoud nebo Dunk porazit Manchester United úplně s přehledem, kámo, úplně s přehledem, dokonce máš i větší držení míče venku. I krávo, kámo, tak to je strašná statistika tohleto. Větší XG, větší držení míče, 3 velké šance, 600 přihrávek, 91% úspěšnost. Ne, to prostě, to je úplně trapný tohleto, jako kámo, mě je fakt reálně líto fanoušku Manchester United, protože tohleto je fakt hrozný a Brighton je excelentní, v téhle sezóně jedou na top 4, jako reálně, pokud to neposerou, můžou bojovat o top 4, úplně v klidu si to dokážu představit, protože United s Chelsea jsou reálně out, těžko se tam budou vracet, nebo respektive samozřejmě ta sezóna je dlouhá, mají šanci, ale jako nevypadá to s nima vůbec dobře. Takže reálně Brighton tam může konkurovat nějakým způsobem a nutno teda říct, že kámo, tohle to byl strašný výkon, hrozný výkon od Unitedu. Zrušený gol Højlunda, kdy zase fanoušci Unitedu samozřejmě brečeli na sociálních sítích. Bylo to extrémně těsný, jestli ten míč byl out nebo ne, ale za mě spíš teda byl. Nevím, jestli na to je nějaká technologie, já jsem si myslel, že jo, ale asi spíš není, teda z toho, co jsem četl na Twitteru, takže to je trochu škoda, ta by asi mohla být. Každopádně tak jako tak. Nakonec celkem jasný výsledek. No a tohle je prostě špatný. Faty tam by the way měl šanci dát gol, když šel sám na bránu víceméně, ale zakončil to dost špatně. Takže gol nedal. Joao Pedro z lavičky, branka velmi hezká. Neuvěřitelný, no. 3-1, kámo, Brighton prostě porazí United. To je extrém. Tottenham porazil Sheffield, ale Sheffield vedl drtivou většinu toho zápasu. Tady to uvidíme. Nebo drtivou většinu, takhle jinak. To jsem nechtěl říct. Myslel jsem to tak, že do už to vypadalo, že bude totální konec a v 98. se prosil Richarlison a ve 100. minutě dal pak gol Kulusevsky, takže otočili za 2 minuty
ten zápas z 0-1 na 2-1, to je absolutní úlet, kámo, sice proti 10, ale stejně, kámo, prostě to je extrém, že to Tottenham zase otočil. Byl lepší samozřejmě a Tottenham hraje velmi pohledný fotbal, už se na ně někdy musím podívat, zase jsem tenhle zápas neviděl. Každopádně už bych fakt rád, kámo, se podíval na nějaký jejich match, protože hrajou excelentně a zase brali 3 body. West Ham City z toho zápasu samozřejmě jsem točil vlog, takže ten vyjde někdy zítra nebo maximálně pozítří. Excelentní fotbal, City ukazuje, že je úplně jiný než zbytek celý fotbalové planety, no a prostě a jednoduše se nedá mluvit o ničem jiném než o tom, že City je odskočený jako kráva, kámo, ale o brutální kus. West Ham hrál velmi dobře ten zápas, jako fakt dobrý výkon, solidní do defenzivy, ale ani tak se nedokázali ubránit. Nakonec je z toho výhra 3-1 pro City, Haaland dal gól, měl tam asi 6 gólovek, dal jenom jednu. Alvarez 2 asistence, Doku byl absolutně crazy, kámo, šílený Doku, který nakonec si připsal 1 branku a velmi dobrý výkon od něho, neuvěřitelně aktivní směrem dopředu. 3 z 8 driblingů je trošku zavádějící, on tam chodil fakt často a většinou mu to docela vyšlo, akorát pak tam byla smůla, že nenašel úplně nikoho ze svých spoluhráčů dost často, každopádně byl extrémně aktivní. Rodri, kámo, zajímá mě, kolik poslal přihrávek, já si myslím, že 2, 3. To je v prdeli, kámo, co to je prostě? 113 ze 116 úspěšných přihrávek, kámo. To je neuvěřitelný, to je prostě neskutečný. 5 střel, 4 vytvořené šance. 113 ze 116, kámo. To je neskutečný prostě. Rodri byl crazy, jsme se tam na něj zaměřovali. Šílený. Bernardo, 1+1. Exkluzivní výkony od něho. Tam jako nejde nikoho ani kritizovat, kámo, prostě City bylo neuvěřitelný, absolutně. Foden byl dost neviditelný, to je pravda, Foden byl neviditelný, byl taky vystřídaný. A ten se mi moc nelíbil, ale zbytek byl neskutečný, jako Doku je crazy, kámo, neskutečný týpek, 21 let a v něm má City obrovský potenciál do budoucna. A krásně o něm mluvil i Pep Guardiola na tiskovce po zápase, že prostě potřebuje ještě trošičku dodat sebevědomí, ale že to v sobě má a že prostě cítím je totálně jistý, byl úplně z toho, jak o něm mluvil, byl vidět, že se je jistý tím, že Doku je prostě přesně hráč pro něho. Mateus Nunes tam šel, dokonce dostal minuty i norský Oscar Bob na pár minutek, Ake tam pak šel na konci, ale City prostě přejelo West Ham, jako reálně, i přesto, že prohrávali 1-0 po hezkým gólu Ward-Prowse, potom co si asistenci na ně připsal Coufal, tak prostě stejně se City je tak strašně dobrý, že i takhle dobrý výkon West Hamu byl absolutně, prostě neměli šanci reálně, jako neměli šanci to stejně uhrát. Extrém, no, prostě extrém, co na to říct jinýho. Paketa jinak výborný, Ward-Prowse výborný, i Coufal odehrál velmi dobrý zápas, měl to dost těžký proti Dokuovi, ale většinou to docela zvládnul, takže dobrý zápas, fakt jsem rád, že jsme zrovna na tohle jeli, ten byl velmi dobrý, to mě hodně bavilo. Newcastle porazil Brentford 1-0, Wilson rozhodnul z penalty. A pro Newcastle důležitý body, protože doteďka měli 3 prohry za sebou. Teď se trošičku vyzbírali, připsali si 2. výhru v rámci této sezóny Premier League a před Ligou mistrů extrémně důležitý. No a v neděli se už hráli jenom 2 zápasy potom a to byl zápas právě Chelsea-Bournemouth, kde Chelsea opět ztratila. 0-0 remíza, absolutní disaster class od Chelsea, zase prostě. A myslím si, že tady v tom roce 2023 vyhrála Chelsea 6 zápasů, mám takový pocit. To je strašný, kámo. To je hrozný, ty vole, 6 zápasů prostě. Jsou úplně v prdeli, to si prostě můžeš říct úplně to stejný, co v Unitedu. Úplně v kurvě prostě, totálně Chelsea, vole, jako neporazit Bournemouth. To je prostě jako, co už chceš víc, no, co už chceš víc. Mudrik hrál v základu. Zajímavý, ty vole, Sterling napravo, koukám, že hráli na 4, jo, Ugo Čukwu, nehrál, jo, Lavia vlastně zraněný, že jo, mám takový pocit, Chilwell šel z lavičky, zajímavý, fakt zajímavý, kámo, každopádně, disaster class, no, Chelsea zase prostě 0-0, Arsenal poprvý od chvíle, kdy Wenger skončil právě v Arsenalu, dokázal vyhrát na Evertonu. Poprvý od chvíle, kdy Wenger skončil, kámo, to je úplný extrém, ale tentokrát to zvládli v 69. minutě, rozhodoval Trossard potom, co Saka mu asistoval, no a Everton to tentokrát nedokázal zabetonovat dostatečně, poprvý chytal David Raya,
což je velmi zajímavý sledovat. David Raya dostal šanci a měl velmi dobrý zápas, to vypadá. 30 úspěšných přihrávek, 7 akorát long balls, to jsou neuvěřitelné čísla, jeden save, Tottenham, Everton se moc úplně neroztřílel, to vypadá. No a Havertz byl na lavice, šanci dostal v základu Vieira, který opět neodehrál si úplně špatný zápas, ale ani to nebyl žádný masterclass, každopádně v posledních zápasech byl Vieira excelentní, takže se nedivím, že dostal šanci v základu, jinak Gabriel, Saliba, White, Zinchenko, asi celkem by se to dalo čekat, Partey stále zraněný, Nketiah, Martinez, Saka, Edegaard, Rice, takže klasika, úplná klasika. A Arsenal si to dokázal tentokrát pohlídat, Jesus stále z lavičky, Tomias ušel z lavičky. No a tohle to si myslím, že hovoří celkem za všechno. Asi tam nebyly úplně nějaký super šance, Everton prostě betonoval, Arsenal se tam nebyl schopný dostat, ale jeden gol nakonec dali a tím si zajistili 3 body. Velmi důležitý 3 body pro Arsenal, který se tak stále drží v tom title raceu v úzovkách. Samozřejmě na to strašně brzo to posuzoval, kdo je v title raceu a kdo ne, ale Arsenal tam má jenom 1 ztrátu, což je pořád hodně málo. No a tohle to byla teda neděle, v pondělí se tuším žádná Premier League, hraje se Nottingham Forest versus Burnley, tak to nás asi úplně nezajímá teďkon. No a co se týče teda dalších lig v český lize, vyhrála Slavie 1-0 po tom, co totálně přehráli Pardubice podle toho, co jsem teda četl, ale nebyli schopni absolutně zakončit a jediný gol dali z penalty, což je docela vtipný. No a 14 střel, kámo, mimo bránu, 8 střel na bránu, ale nebyli schopni dát gol ze hry. To je tragédie, kámo, Slavie prostě klasicky neproduktivní, jako vždycky, kámo. Slavia s tím má problémy strašnou dobu. Chybí jim tam ten zametač akcí, že to jsem to na Twitteru o tom spoustu tweetů i od nasraných slavistických fanoušků, že prostě je to fakt škoda, že ten tým hraje excelentně, ale nemá tam kdo zakončovat. To je prostě strašný mínus. Slavia toho hráče nutně potřebuje. Sigma vyhrála, Boleslav vyhrála 5-1 nad Hradcem, ty krávo. Teplice vyhrály venku, Daník se raduje. Bohemka 1-1 s Baníkem, OK. A v neděli se samozřejmě hrála Sparta Slovácku, tak to jsme jakoby viděli 5-0, na to jsem dělal rozbor, můžete se na to podívat. K tomu se tady vracet nebudu, prostě debakl. Jablonec remizoval s Libercem a Plzeň porazila Zlín 7-1, kámo. No, tak to je absolutní extrém. Zlín dostal totální Brazílii, ty vole. No a vypadá to, že Plzeň se trošičku vrací do formy, kámo. Tohle to teda kurva, to tady rozstříleli úplně ten Zlín na sračku. Jako 7-1 je fakt extrémní brutál, kámo. Extrémní brutál. Kámo, kolik má Plzeň nastřílených gólů, ty vole, to podle mě bude třeba půlka, bude tady ten zápas, kámo, je úplně extrém. Skoro se podíváme na tabulku České ligy, pak ještě mrkne na tu Premier League. Plzeň nastřílela 20 gólů a 7 z toho v jednom zápase. Kámo, takže za 6 zápasů dala Plzeň 13 gólů. Pak za jeden zápas dala 7, tak to je absolutní úlet. Ale Plzeň 5 zápasů v řadě vyhrála, kámo, takže dotahují se zase nahoru a uvidíme, jestli to Plzeň dokáže udržet nebo ne. Slovácko teda teď dostalo fakt přes držku, kámo, od Sparty, ale jinak jsou taky docela na tom ještě celkem dobře a Sigma Olomouc, ta je třetí. Prohráli právě se Spartou a s Plzní, takže 2 prohry s top týmama, jinak se Sigma Olomouc drží nahoře, což je solidní, kámo. To je jako dobrá práce. Teď nás čeká samozřejmě derby, pojďme mrknout ještě na tu Premier League teda, kde je Chelsea a United na topu, chci říct na topu 2. desítky, ne, ani tam ne, kámo, reálně United je 13. a Chelsea 14. kámo, to je strašný, ty vole, to je fakt hrůzo strašný. 14. místo, vyhráli jeden zápas nad Luton Townem, žalostným, ty vole, jinak Chelsea nevyhrála nic a United vyhráli 2 zápasy nad Nottinghamem, kde prohrávali 2-0. A pak nad Wolves, kde vyhrát neměli, protože tam měla být jasná penalta pro Wolves v závěru. Ale kámo, tohle je prostě katastrofa. Absolutní katastrofa od obou tady těch klubů. A jestli se jako nevyzbírají a fakt budou hrát o sestup, tak to bude hrozně smutný. Burnley jinak zatím jenom 3 zápasy odehraný, kámo. Luton Town 4-4 prohry, skóre 2-10. No, zatím to úplně nevychází, ta moje predikce, že Burnley by mohlo hrát mid-table, to jsem úplně nějak nevychytal, ty vole. Každopádně v top 4 City, Tottenham, Liverpool, Arsenal, no a Tottenham se přidává do těch klubů, který já jsem řadil mezi title contendery. Já jsem říkal, že City bude jednoznačně první, tomu prostě nešlo asi nevěřit, a pak, že tam bude bojovat Liverpool a Arsenal, který budou vytvářet jakýž takový tlak. Tottenham jsem čekal brutálně dole, to se vůbec nenaplnilo, Tottenham je zatím fakt nahoře a hrajou hlavně fakt dobře, takže uvidíme, jestli to vydrží nebo ne. Liverpool a Arsenal tam ale jsou, přesně tak, jak jsem si myslel, takže to jsem trefil dobře. No a Brighton ten je extrémně nahoře, kámo, což jako já jsem nečekal, že budou hrát o tu top 6, ale hrajou ještě vejš, jako reálně hrajou ještě vejš, kromě té prohry s West Hamem zatím jsou 100%. No a West Ham, ten má v tuhle chvíli zase opět zápasů 3
výhry, jedna remíza, jedna prohra, ale ta prohra je se City, takže tam asi nejde moc kritizovat. Naopak porazili třeba Chelsea, remizovali s Bournemouthem venku, což je hodně, hodně zbytečná ztráta pro West Ham. Jestli chtějí hrát o top 4, tak musí předvádět lepší výkony, ale myslím si, že West Ham i s tím šestým místem momentálně určitě je spokojený. Naopak takový Newcastle zatím hodně za očekáváním. 3 prohry. Na druhou stranu prohry byly s Liverpoolem, se City, kámo, takže tam se to celkem dá ještě odůvodnit, tam měli těžký los. Takže tolik Premier League, mrkneme ještě na La Ligu, kde se samozřejmě hrál velmi, velmi zajímavý zápas mezi Barcelonou a Betisem, 5-0 pro Barcelonu. Viděl jsem celých 90 minut, ačkoliv jsem byl v Anglii, no a tohle to byla prostě absolutní krasojízda Barcelony. Absolutně není koho vlastně skritizovat z toho týmu, všichni odehráli neskutečný zápas, za mě neuvěřitelný hlavně Cancelo, který dal nádherný gól, byl tam strašně, strašně aktivní, extrémně byl vidět 6 ze 7 úspěšných driblinků, je šílenost, kámo. No a ve finále hlavně se mi na něm líbilo to, že má tu passion pro ten klub, tu vášeň, kámo. Měl totální radost, když dal gól tam, jestli to byl Felix nebo někdo, prostě nádhera tohleto vidět. Cancelo hraje za ten dres, stejně jako Felix, to je tam úplně to stejný. Felix opět excelentní výkon, měl jednu vlastně nepřímou asistenci. Centry mu teda vůbec nešly, tam je potřeba ho skritizovat, tam prostě on kopal rohy a ty rohy byly jako tragický. Driblinky bych mu ani tolik nevyčítal, tam je důležitý, že do nich hlavně chodí, že se toho nebojí. A měl tam vlastně jako dvakrát výborně přepustil balon mezi nohama na levu, jednou z toho leva nic neudělal a po druhý vlastně z toho byl gól, po druhý z toho byl gól asistence Christensen, ale Felixovi to jakoby projelo mezi nohama, takže vlastně taková nepřímá asistence Felixe, který tím totálně zmátnul obránce. Leva pak proměnil a leva jinak dobrý výkon, líbil se mi konečně dobrý výkon Lewandowského po fakt extrémně dlouhý době, 1+2, velmi dobrý výkon, zakončil krásně tu přihrávku od Christensena, kterou pouštěl Felix. Torres, výborný zápas pro něho, opět se prosadil z volného přímého kopu, což byl, myslím si, že pokud se nepletu, první gól přímej právě z přímáku po tom, co odešel Messi z Barcelony. Naposledy myslím, že právě Messi ještě ho dával, takže Ferran tentokrát to hezky kopnul okolo zdi, zatočil to tam, extrémně dobrý přímáček, Romeo má asistenci dokonce, ty vole, a jinak Johnny Sins, extrémně dobrý výkon, Pašounek náš, to je totální borec. No a kdo ještě si připsal nějaký body, někdo z lavičky, Rafinha vlastně dával gol, ten byl taky hodně hezký, krásná střela, musím říct, Lamin tam šel, byl aktivní, líbil se mi, Gindo, Martinez, Marcos Alonso, jako tady není ani nikoho, koho můžeš skritizovat, Barcelona byla prostě absolutně dominantní, i Stegen tam předvedl jeden dobrý zákrok, 65% držení míči, 24xG, Barcelona byla totálně top a jestli budu hrát takhle, tak to by bylo krásný a zase je potřeba si říct, že to prostě bylo dost díky tomu, že jsme hráli 4-3-3 s dvěma ofenzivníma krajníma backama, ta ofenzivní síla je fakt těžko chytatelná, když tam máš 3 útočníky, ještě Gavio, který hodně chodí dopředu a pak 2 krajní obránce, který taky brutálně chodí dopředu, Balde a Cancelo, takže vlastně tam musíš bránit 6 aktivních hráčů vepředu, což se dělá dost blbě, kámo, a Betis to nezvládnul vůbec, kámo, stavit 5, Buro takzvaný, a stejně jako Sparta, teda i Barcelona vyhrál 5-0, takže můj víkend docela solidní, kámo, vzal jsem si na City, ty hráli krásně, nádherný fotbal, 3-1 výhra, a moje 2 oblíbený kluby Sparta a Barcelona oba vyhráli 5-0, takže děkujeme převelice za tenhle víkend, docela se mi to líbilo, nebudem si nic nalávat. Valencia jak porazila Atletico 3-0, což je brutální výsledek, za mě jeden z nejpřekvapivějších, ne-li ten úplně nejpřekvapivější výsledek tady tohle z toho víkendu. A jakože, kámo, že Valencie takhle přejede Atletico, bych teda upřímně řečeno fakt v žádném světě nečekal. Navíc Atletico, myslím, že to bylo v minulém kole, kde vyhráli 7-0 nebo něco takového. Ale Valencie tady, ty vole, 3-0. Guerra dal gol, Duro dal gol, Perez, Correira má asistenci, Gaia tam hrál, jasný. Mamardašvili, extrémně dobrý výkon od něho, to vypadá 8,4 match rating, ty krávo, to je fakt hodně na golmana teda. No a pak Oblak jenom 5, takže za překvapení, Athletic Club Bilbao vyhrál a vyhrál i Real Madrid, myslím, ty vole, nebo hráli vůbec, kámo, Reálek? Hráli, 2-1 nad Sociedadem vyhráli, Garcia, Fran Garcia, 2 asistence, man of the match, tentokrát se neprosadil Bellingham, ale zápas hrál dobrý, Valverde dal gol a stejně tak Joselu, myslím, že se to čte, když je Španěl, tak jo, je takže Joselu, no a
Sociedad sice vedl, ale Real to zase otočil, to už je po několikátý tady v té sezóně, nutno říct, že podle statistik celkem zaslouženě, ale ne nějak zase vodost, jako velký šance 4-3, střely 17-15, XG 2-1,6, jako není to zase úplně nějaký přejezd, na druhou stranu Sociedad je kvalitní tým, takže není se čemu divit, každopádně Real zůstává 100% a zatím to docela drtěj. Sevilla vyhrála nad Las Palmas 1-0, hrál za Las Palmas, kdo to tam je od nás, myslím si, že ten Pablo Torre, ale vypadá to, že nehrál, kámo. Pablo Torre, ty vole. Jestli tady vůbec je, kámo, někde? Nevím, ani Věra tady je, jasný. A nevidím, tady je tam vůbec ten Pablo Torre, kámo? Tak vůbec není napsaný totiž, tak to je docela bizarní, kámo. A nebo jsem slepej, ale nevidím ho tady nikde. A myslím si, že tam šel? Jo, tam je Araujo, tak nevím, jestli Pablo Torre nešel někam jinam. Možná to byl Araujo, se kterým jsem se spletnul. A ten teda hrál v základu a neúplně špatný zápas, to vypadá, každopádně prohra pro Las Palmas, Villarreal vyhrál, takže solidní. No a v Bundeslize 3-3 Gladbach, kde gól dával Čvančara v 77. minutě, ale Čvančara, koukám, jenom střídal, Neuhaus dal gól i z lavičky, ale nakonec to teda na výhru Gladbachu nestačilo, ale je důležitý, že se Čvančara prosadil gólově 7-0 vyhrál Dream. What? Ty kurvo, Lukaku gól, Dybala z penalty a ještě jeden, ty krávo, tak 7-0 je úplně brutální, ty vole, 7-0 je fakt extrém. Fiorentina vyhrála 3-2 nad Atalanto, taky je docela zajímavý výsledek, kámo. Deron dvě asistence, Bonaventura se prosadil, ok. Takže v Itálii se děly taky věci, a mrkem ještě na sobotu v Itálii, tam se dělo co? Tam se dělo, Juventus vyhrál 3-1 nad Láciem, dobrý výsledek, tyhle, dva góly Vlahovič, pozor Vlahovič, Kiesa taktéž se prosazuje, takže si chytají formu klucinu a Inter rozprcal na sračku AC Milan, jinou se prosadil Leo a jinak absolutní tragédie, Henrik Mkhitaryan 2+1, kámo, jako týpkově tak 35, ne, 34, kámo, a Bero tam pořád dává góly, no, Turam dal gól, Lautaro, a Inter zase jako dost silnej, kámo, dost silnej, porazit 5-1 v milánském derby ACčko, to je dobrý achievement, naopak Neapoli jenom remízka, neprosadil se ani Osimhen, ani Kvaračkelia, jinak Kvaračkelia tady v tom kalendářním roce je na tom dost špatně, od března myslím si, že má tak zhruba 1+1 třeba něco takového, fakt jako se mu vůbec nedaří číselně, o tom se vůbec nemluví, ale chápu to, no zase jako není to úplně superméno, na druhou stranu na to, jaký měl hype, tak teďkon fakt ty výkony nepodává žádný úplně suprový a hlavně nemá čísla. Ve Francii nic zajímavého a v Německu vyhrál Dortmund po tom, co prohrávali 2-1. Nechali si dát dva góly od Hellera a Hefflera, super, dobrý jména, ty vole, pro komentátora. No a dva góly dával naopak za Dortmund Hummels, pak se ještě prosadil i Marco Reus, no a Dortmund dokázal vytěžit důležitý tři body, protože Bundeslize zatím ztráceli dost a tentokrát dokázali teda vyhrát. Reus jenom z lavičky tam šel, OK, taky zajímavý pozorovat, Zabicer hrál základ a Hummels dva góly, to je absolutní skandál. Vyhráli Lipsko 3-0, prosadil se opět Xavi Simons, který měl tuším 1+1, je to tak, 1+1, Openda taky 1+1, takže oba dva tady tyhle ty mladíci, noví v barvách Lipska se prosadili a pozor, hrál i El Chadaile Bichabu? Ne, ty vole škoda, kde je Bichabíčko, on je zraněný? El Chadaile je zraněn až do listopadu. Je škoda, to je škoda. Bichabíčko bohužel teda tím pádem nenastoupil. A to je, myslím si, že úplně asi všechno, co tady máme. V pátek už jsme byli, v sobotu máme projetou a neděli asi taky, takže je to tak. Tady ještě nějaká francouzská, to nás jako vůbec nezajímá, tam se nic jako zásadního neděje. A dneska se teda taky nic úplně nehraje. Zítra se hraje Liga mistrů, takže určitě doražte v 9 na Discord, budeme streamovat zápas Barcony s Antwerpama. A po očku budem pozorovat i PSG Dortmund, takže můžete dorazit na tyhle dva zápasy a hraje Al Nassr, na což se asi nikdo úplně neptal, ale hraje. Každopádně Barcona v 9 na Discordu, pokud máte Hero, můžete se připojit na Discord, exkluzivní Discord pro členy s Hero, stačí mít Hero a v nastavení na Hero si propojit váš Discord účet s Hero účtem a jste na serveru, takže doražte, budeme to tam streamovat, najdete tam i free stream zápasu, i samozřejmě si se mnou můžete pokecat a se zbytkem komunity, takže určitě se napojte, rád vás uslyším, rád se s váma pokecám a pro dnešek je to všechno, takže díky, že jste koukali, díky, že podporujete, no a určitě nezapomeňte zazdílet tady to video mezi své kamarády. Mějte se krásně a čau, ahoj.